Aktuálně vidíme, že stavebnictví přece jenom práce má nadbytek. V podstatě firmy mají zasmluvněnost zakázek na 10 měsíců dopředu, kapacity vytížené na 94% a dále to roste. Takže vidíme, že opravdu té práce pro firmy je hodně. Naopak, co je hlavním problémem, není dostatek lidí, kteří by ty zakázky byli schopni realizovat. Klíčový je deblokovat stavební řízení. Konec konců dneska i ta konference byla o tom, jak urychlit celý ten proces a vlastně jako vrátit iniciativu do rukou profesionálních developerů nebo soukromých investorů, tak, aby se vlastně jako celé pozemní stavebnictví dostalo tam, kde má být. Dneska jsme v extrémní situaci, kdy se stavby povolují několik let a následně se staví několik měsíců. To je absurdní situace. Musíte mít vždycky souhlas vlastníka pozemku a na jednom metru čtvereční klidně můžete mít třeba 50 vlastníků toho pozemku a vy musíte všechny oslovit. Veřejná zakázka se nejméně z 50% tendruje pouze na nejnižší cenu a z toho plyne samozřejmě i problematické odměňování. Ta doba se zrychluje, náklady samozřejmě se taky nějakým způsobem musí držet na úzdě, ty investice se hlídají čím dál více a je potřeba to prostě zefektivnit, ten čas jsou peníze.